Čauky. My jsme venku, tady je Luky a natáčíme tajně, neví, že mám jim kanál. Luky už jde domů a já ještě jsem venku a snažím se točit vlog. Tak čau. Luky mu se nechce moc jít a jestli slyšíte, tak v lázeňském parku je parba. Čau Luky! A tady máme stůl, skleněný, tady vždycky sedíme, když grillujeme. Tady je falenka. A vypadá, že se tam paří, já vám ukážu z výšky. Se paří, dívejte se, tam, jak vidíte ten les, tam, tak tam se paří. Ano, tam se paří. Takže tam se paří, tak tady to je taky krátký venkovní vlog. A provedu vás naším bytem. Takže já vám ukážu. Takže tady je Samík. Pozdrav Samíku. Samíku, začni. Ano, zdraví vás. Zdraví vás, ano, to je Samík. Počkej, vylákám tě. Samíčku, pojď sem. Dívejte, Samíčku, pojď sem. To pojď sem. Same, pojď sem. No pojď sem. No, vidíte, nejde moc vidět, ale to je voda. Je tady tma. Vidíte, světlo. A tady je obývák. Ukážu vám, rozsvítím. Tady je obývák. No, to je obývák. Takže jdeme dál. Nahoře. No. Do pokoje.